Tam dole bydlí mužské bytosti podobné lidem a přece tak docela jiné. Jednají a cítí jako lidé, ale jejich tělo se podobá přece jen víc rybám. Ale ne, abyste si mysleli, že tam je jenom holé písčité dno. Nikoli. Rostou tam nejpodivnější stromy a rostliny, které mají tak ohebné stonky a listí, že se při nejmenším pohybu vody hýbají, jako by byly živé. Všechny ryby, malé i velké, rejdí mezi větvemi, jako u nás ptáci ve vzduchu. Na nejlubším místě v moři stojí zámek mořského krále. Stop.